Mezinárodní festival Divadlo evropských regionů v Hradci Králové je už pravidelnou předprázdninovou kulturní záležitostí východočeské metropole. Oslava divadla letos v jiném termínu je každoročním vyvrcholením divadelní sezóny. I letošní ročník přinesl to nejlepší z domácí divadelní scény a samozřejmě zajímavé hosty ze zahraničí. Přinesl i řadu novinek. Změnou, kterou bychom chtěli, aby byla hodně vidět, je takové mnohem větší propojení všech tří subjektů. Vlastně už to jsme avizovali v našem vizuálu, který se kompletně změnil. Již to není takový, že má samostatně drak, samostatně Klicperovo divadlo, ale máme společný vizuál. Podařilo se nám vlastně udělat i nové společné internetové stránky festivalu www.divadloevropskýchregionů.cz. Nejen Klicperovo divadlo, ale i Věhlasné divadlo Drak přineslo v rámci festivalu kvalitní dávku uměleckých zážitků a vystoupení desítek souborů z Česka i zahraničí. V rámci festivalu se představí přibližně 20 souborů z České republiky i ze zahraničí. Máme radost samozřejmě ze všech souborů, ale vlastně asi nejzácnějším hostem letošního festivalu je britský soubor Blind Summit Theatre. Divadlem žily tradičně i ulice města. V rámci Open Air programu vystoupily desítky umělců i muzikantů a hlavním motivem byl folklor. Hrajeme asi na 14 scénách, takových těch oficiálních, kde je buď to vyloženě technika, zázemí, technické, šapita a pak to jsou různě místa, které se právě ty umělci objevují a tam si připravíte své představení. A pak samozřejmě pokud prší, jako teď, tak musíme být velmi operativní s těmi přesuny. A to se nám zatím daří. Divadelní atmosféru si užívali návštěvníci i herci. Tak já zažívám už 10. ročník festivalu, co jsem vlastně jako v Hradci. A já to mám moc ráda, no. Teď mě strašně mrzí ta zima, to počasí, protože člověk si to úplně třeba nemůže užít tak, jak by chtěl, protože mě osobně je pořád strašná zima. Divadelní program doplnili i produkce nového cirkusu, autorských čtení, výtvarných a také pohybových dílen.